Ale se snažím zase jak zakrdil. Počkat. Kde? Jak ho mám porazit, když tady není? Nemáte u tady? Hezky! Nechce lehnout. Můžete mi říct, co vás to v té škole učí? A je. Leháci. Jak ho mám přesně porazit? Když se začne válet na zemi. Uteče. Já myslel, že odpočívá. Nikdy. Vidíte, a pak Brady nejde vyhrát, čestně pohledali. To bylo zákeř. Něco mi lechtá na žebe. Vítěz.